Sony pokračuje ve vydávání titulů svých first party studií na PC a po Death Stranding a Horizon Zero Dawn se k nám dostala i PC verze předloňského motorkářsky postapokalyptického Days Gone. My se tak nyní můžeme podívat na to, co nového PC verze přináší a jestli dává smysl si tenhle titul projet znovu, i když jste ho prošli při vydání na PlayStation 4. PS4 verze jsme se samozřejmě masivně posunuli. Vyšší rozlišení a hlavně vyšší framerate v kombinaci s ovládáním na myši a klávesnici je, aspoň pro mě, člověka absolutně neschopného mířit na ovladači dar z nebes. Rozhodně se tak cítím o dost jistější v ovládání a díky možnosti vypnout motion blur se mi taky lépe hraje. Veškeré neohrabanosti ovládání a občas zajímavých interakcí jsme se ale nezbavili. Rozhodně jsme se ale zbavili nekonečných načítání, která jsou na PC s SSDčkem prakticky okamžitá. Pro hráče z PlayStation 4 je tak PC verze rozhodně obrovským upgradem a já si hru rozhodně rád projdu znova na nové platformě. Jelikož jsme se ale nedávno dočkali updateované verze pro PlayStation 5, není pro nás frýkry zamořený Oregon ve 4K při 60 snímcích za vteřinu bez načítání zas takovou novinkou. PC verze tak bude muset nabídnout ještě něco navíc, aby si zasloužila svůj Master Race Approved odznáček. Co se čistě vizuální kvality týká, mezi PlayStation 5 a PC verzí není nijak velký rozdíl. Stíny na PS5 se vypadají stejně jako vysoké nastavení na PCčku. PC ale pak nabízí ještě nastavení velmi vysoké, kdy je hlavně zastínění okolím výrazně měkčí. To ale vidím spíše jako stylistický rozdíl než jako lepší vzhled. Z hlediska dohledové vzdálenosti a detailu geometrie si pak PlayStation 5 nebere servítky a krásně se dorovná maximálnímu nastavení na PC. Při nastavování grafiky mě opravdu potěšila samotná nabídka a její zpracování. Při výběru máte totiž menu na jedné straně obrazovky a na druhé můžete krásně sledovat změny, které provádíte. Ať už měníte cokoliv, veškerá nastavení se updateují okamžitě a není tak problém si vyladit grafiku přesně podle vašich představ bez jakékoliv nutnosti skákat do menu a zpět. Zároveň vám nabídka zobrazí přibližný dopad na framerate a tak není problém si hru optimalizovat pro váš stroj. Ten zobrazený framerate je opravdu orientační, ale i tak pomůže. Stejně tak je krásně vizualizováno, na jaký monitor si chystáte hru zobrazit, s čímž jsem se u her zatím nesetkal a velmi mě tahle vychytávka potěšila. No a když už se hrabeme v nastavení, tak vás asi zajímá, jak to běží. Na testovací sestavě s i9-9900K a RTX 3080 se na maximální nastavení na 4K Ultra HD rozlišení držela snímková frekvence kolem 60 za vteřinu. Při lehkém snížení nastavení se pak framerate držel i v místech, kde snímky padaly. Samozřejmě jsme na PC a tak nebyl problém hru otestovat na širokoúhlém 5K monitoru. 33% pixelů navíc už FPS srazilo pod 60. To ale nebyl problém kompenzovat snížením rozlišení, protože na takovémhle monitoru nikdo nepotřebuje hrát v nativním rozlišení. Fakt ne. Nic vám ale nebrání jít ani druhým směrem. Vykašlat se na rozlišení a vychutnat si vyšší framerate. 60 tady totiž rozhodně není limit a s maximálním nastavením jsem si tak na Full HD mohl vychutnat skoro 200 FPS, které vám teda na YouTube videu bohužel neukážu. Jelikož RTX 3080 v dnešní době asi není ta nejreferenčnější karta pro většinu hráčské populace, rozhodně stálo za to vyzkoušet Days Gone i na starším počítači. Na sestavě s i7-5820K a GTX 970 si ale herní zážitek udržel plnou hratelnost. Na širokouhlých 1080p, což je o třetinu pixelů víc než Full HD, se na maximální nastavení GTX-ka poprala na 40 až 50 snímků. Po stažení některých nastavení na střední, ale nebyl problém si udržet krásných, většinou stabilních 60. To je na téhle sestavě velice příjemný výsledek a hlavně o dost lepší než poslední PlayStationový titul vydaný na PC, Horizon Zero Dawn. I když mají tyhle dva tituly na Steamu stejné požadavky, přece jenom je asi titul na Unreal Engine 4 jednodušší portovat na PC. Rozhodně si tak Days Gone vychutnají i majitelé starších grafických karet. Tenhle PC port je tak opravdu dobře provedený a řekl bych, že i nejlépe povedený PC port z bývalých PlayStationových exkluzivit ve všech ohledech a prakticky si není na co stěžovat. O to víc mě tak mrzí, že se nedočkáme dvojky.